Velikost čipu, protože na velikosti záleží. Uděláme si takový klasický test, když se povídá, že čím větší čip, tím menší hloubka ostrosti, tak tady se podívejte na 4 fotky. Dvě z nich jsou z MFT, čili mikro 4/3 čipu z Olympusu, a dvě z nich jsou z full frameu. A teď nám řekněte, která je která. Takže jste pohořeli tak jako my? Ne jako Luďa, ten to totiž ví. Tak no, jak je to s velikostí čipu? No, každý čip je jinak velký, to no, víme. To je pravda, no. Tady máme palcový čip, to je asi takhle velký čip. Tady máme APS-Cčko, tady máme mikro 4/3, počkej, já to srovnám podle velikosti, takhle. Nejmenší palcovej, mikro 4/3, APS-Cčko, full frame. A abychom se podívali, jak to s tím vlastně je, tak budeme fotit z jednoho místa stejnou scénu na stejné nastavení, v jednom případě úhlu záběru a v druhém případě stejný ohniskový vzdálenosti, a uvidíme ty rozdíly. No, tak jdem na to. Je jasný, že každý ten čip se hodí na něco jiného, bude mít své výhody a nevýhody. Každopádně my se teď budeme bavit o úhlu záběru a o hloubce ostrosti. Přesně tak. Tak jdeme na to. Tak, teď budeme fotit na ekvivalent ohniska 50 mm při clonu 5 ISO 200 a začínám s Nikonem J1, který má palcový snímač, nejmenší. Jdeme na to, vyfotíme fotku Michala. Krásnej. Teď jdeme na mikro 4/3 snímač, který je o něco větší. Přehodíme. Bude to Olympus EP7. Tak, úsměv. Krásný. Výborně, teď jdeme na trošku větší formát, a to je APS-C. Vyfoceno a naposled vezmeme full frame. To je velký rozdíl. Stejný nastavení. Ty brďo, to je fakt velký rozdíl. Tak, tady na těch fotkách bude vidět, jak rozdílná je hloubka ostrosti při stejném nastavení a stejném úhlu záběru. Můžeš tam takhle sedět? Můžeš, klidně. No ne, no tak já jsem jdu, že jo. No tak jo, no. Tak a teď uděláme test v opačný. To znamená, teď nastavíme stejný ohnisko, ohniskovou vzdálenost, a ukážeme si, jak to bude úplně jiný. No, on bude úplně jiný úhel záběru u každého foťáku, ale zajímavý je, že hloubka ostrosti by měla být plus minus stejná, protože vlastně fyzická ohnisková vzdálenost těch objektivů bude stejná, nastavením slony to všechno necháme být, takže jdeme na to. Tak, kanon! Tak, jdeme na menší čip. Teď dáme Fujinu. Fujinka je taky moje. Taky krásná. Kartu vyjmu zcela opatrně při vypnutém fotoaparátu. Chytej. Držíš? On to tak nemyslel, miláčku. Tak. Tady máme taky nastavenost zhruba 24 mm, na objektivu je teda 23, ale dal jsem to kousek za. Tak, je vidět, že ten úhel záběru už je užší při stejném nastavení. Fotíme a hotovo. Další menší snímač je Olík. Olík. EP7. Teď na mě přistála beruška mnohotečná. Má víc puntíku než 7. Nazdar. A tady, protože to má elektrický zoom, tak musím nazoomovat na 24 mm. To bude malinký, je... 21, 23, 25 už je moc. 24. Tak, vidím Michalovo oko. Už se docela přibližuješ, člověče. A přitom jsem furt stejně daleko. No. Tak, Olympus si dej do kapci. Poslední bude Nikon.
Dnes už nefunkční systém Nikon 1 je 1. A je to škoda, protože byl skvělý. Byl dobrý, no. Tahle ta jednička, to je úplně, mám pocit, první z toho systému. To je foťák, který jsem si půjčil od mojí mamky. Foď, je tu vedro. No jo. Bolí mě ruka, má vysní za mě. Tak a tady nastavíme na objektivu taky 24 mm. No, tak tady už tím musím pohnout, protože ti chybí kus hlavy, člověče. To nevadí, to je názorný. Jo. No, a je to hotový. Tak. A teď to máme srovnaný a já se jdu procvičit. No, takže máme dofoceno. Tady jste to viděli a konec hádek vážení. Samozřejmě tady jsme fyzicky dokázali a fyzikálně, že fyziku neoblbnete, pane doktore. No, rozhodně. Velikost čipu je velikost čipu. A jak jsme říkali na začátku. Velikost objektivu je zase velikost objektivu. Ano, to je velikost jasná. Všechny ty čipy a velikosti mají svoje použití a mají své výhody. Když chci něco kompaktního, cestovního, vemu si klidně ten malej, protože proč ne? A když chci co nejmenší hloubku ostrosti, no tak buď musím mít daleko, to už jsme se vysvětlovali v jiné škole, no a nebo prostě potřebuji ten velký snímač. No, všimněte si, že neříkáme, co je lepší, protože se nedá říct, co je lepší. Každý se prostě hodí na něco jiného. Nejlepší je Ferda. Ten taky. Tak se mějte hezky. Ahoj. Ahoj.